a vodu. Jsi blázen. Ty jsi blázen. Pršť a vodu. Dole jich najdeš jistě dostatek. Nikdo. Peršan ani řek, nikdo nevyhrožuje poslu. Přinesl si koruny i hlavy poražených králů až k branám mého města. Urazil si moji královnu. Vyhrožuješ mým lidem otroctvím a smrtí. Svá slova jsem volil obezřetně, Peršané. Možná, že jsi měl udělat totéž. To je rouhání. Bláznovství. Bláznovství. Toto je Sparta!